Dneska se mi do rukou dostalo exotické palivo, a sice zbytky z olivových pecek. Jsem se s tím setkal někdy v roce 2014-15, když nám Jirko Bezdíček poslal ze Španělska taky drcený pecky z oliv, ale ty byly poměrně mastný a měly takový mastný povrch. Nicméně měli výbornou výřivnost a opravdu v kotli to dělá vždycky úplný inferno. Tak tady to funguje taky krásně. Hotel Multibio 49 ES/B na rostlinní pelety z roku 2016. A teď se ještě můžeme podívat na to, jak je palivo balený, už se dá koupit i v Čechách. Kontakt na prodejce najdete na konci videa. Je to 15-kových pytlí, krásně suchý, akorát to jako písek. Netvoří to z pečence. Vypadá to jako prostě hrubý písek. A hoří to pěkně. Že? Yes. Naše topička, malá Peťula. Každý test vždycky děláme minimálně hodinu až hodinu a půl, aby se zjistilo, jestli palivo nedělá z pečence nebo nechová se tak nějak jinak, než bychom potřebovali. Takže tohle pecky jsou výborný.